5, 4, 3, 2, 1, 1. 150. Pravá 2, do levé 2. Do pravé 3. Do levé 2 dlouhé, horizont. Pravá 1 dlouhá, utáhne. Do levé 2 půl. A levá 5 dlouhá, 170 přes horizont. Po levu přes horizont. Do pravého otevřeného vraca. Do levé 2 dlouhé. Do pravé 6, 60. Pravá 6 dlouhá, horizont. Levá 6. Do pravé 3 dlouhé, horizont. Levý vracák. Do pravé 5. Do levé 1 dlouhé, utáhne. Do pravé 1 půl. Do levé 3 dlouhé, 100. A pravý vracák. Do pravé 4 dlouhé, do levé 2 dlouhé, do pravé 2 dlouhé, levá 3, horizont, a levý otevřený vracák. Do pravé 3 dlouhé, do levé 3 dlouhé, neřeš, do pravého vracáku. A pravá 3 dlouhá, neřeš, přes horizont, do levé 4, 60. Levá 4, do pravé 6, 60, pravá 5 dlouhá, možná skočí, 130, pravý vracák, otevírá, a levá 4, pokračuje 100, do pravé 4 přes skok, neřeš, 40 do úzka, levá 6 přes horizont, a levá 2 otevírá přes horizont, 150, pravá 6, pokračuje 100. Do levého vracáku. 60. Levá 6. A pravá 6 přes horizont, 40. Bacha, horizont, levá 6. I hned pravý vracák. 150 přes horizont. Pravá 6 přes horizont. Levá 5 dlouhá a pravá 6 dlouhá do pravého otevřeného vracáku. Odsud ledové plotny. Levá 5, pokračuje 100. Do pravé 5. Do levé 6. Do pravé 4 dlouhé, neřeš. Opatrně levá 1 dlouhá, do úzka na výjezdu. Do pravé 6 půl, 150 skrz dolík.